Dobrý den, přátelé. V tomhle tom doufám, že bude poměrně krátké, takže v tomto krátkém videjku si povíme o tom, jak řešit kvadratické nerovnice. Tak, jak vypadá kvadratická nerovnice? Například takto. X na druhou minus x minus 12 je větší nebo rovno 0. Asi už jste si všimli, že x na druhou minus x minus 12 je moje oblíbená kvadratická funkce. Tak, než se pustíme do řešení kvadratické nerovnice, tak si musíme říct něco, a vezmu to velmi rychle jenom, o kvadratické funkci. Tak, v podstatě bych se na tu nerovnici mohl dívat jako na porovnávání kvadratické funkce oproti nule. Tak. Grafem kvadratické funkce je parabola. To asi víte. Parabola vypadá jak? Buď to tak, anebo tak. Má je buď to otevřená nahoru, nebo otevřená dolů. Jak poznám, jestli parabola je otevřená nahoru? Nahoru je otevřená, pokud u x na druhou je kladný koeficient. My tady v tomto okamžiku máme jedničku, i když tam jako není nic napsaného, tak je to i tam, jak je tam jakože jednička, čili je to kladné. To znamená, pokud, ještě bych měl asi říct, že si můžu napsat jako obecnou kvadratickou funkci jako ax na druhou plus bx plus c, jo? Tak pokud to Ačko, to je ten koeficient u kvadratického členu, znamená u toho x na druhou, pokud Ačko je větší než 0, tak máme parabolu otevřenou nahoru. Pokud Ačko je menší než 0, tak máme tu parabolu otevřenou dolů. Co se děje, když Ačko je 0? No, když Ačko je 0, tak tam ten kvadratický člen vůbec není. A ta funkce je lineární, že jo? Protože tady je jenom bx plus c. Jo? Tak. Čili takhle poznám, jestli ta funkce je otevřená nahoru nebo dolů. A teď bych ještě potřeboval vědět, jaká je pozice toho grafu, té paraboly, oproti ose x. Jo? Tak. Ty pozice jsou v podstatě v zásadě tři. Když si nakreslím osu x, tak ta parabola, buď to může tu osu x protínat ve dvou bodech, nebo se jí může přesně dotýkat, a nebo může viset nad tou osou x. A nebo samozřejmě analogicky může být otočená dolů, že jo, čili protínat ve dvou bodech, nebo se jí může dotýkat v jednom bodě, a nebo může viset pod tou osou x. Tak, jak poznám, který z těchto případů nastává. Že? No, poznám to jednoduše, protože co to znamená parabola, to znamená kvadratická funkce, rovná se nule? To znamená, že hledám průsečík této kvadratické funkce s osou x, protože tadyhle by mohlo, nebo respektive to zadání by mohlo být y rovná se ax na druhou plus bx plus c, že jo? To je vlastně vyjádření kvadratické funkce. No a když já si za to y dosadím nulu, tak to znamená, že hledám průsečíky s osou x. Jsme si říkali v nějakým předchozím videu, že jo, o lineárních funkcích. Takže, když já vyřeším kvadratickou rovnici, získám nějaké řešení, tak jsem vlastně našel průsečíky té paraboly s tou osou x. No jo, ale možná víte, že kvadratická funkce může mít buď to dvě řešení. A to je tehdy, když diskriminant té kvadratické funkce nebo té kvadratické rovnice je kladný. Když diskriminant je nula, tak mám jedno řešení a odpovídá to tomu, že se mi ta parabola dotýká té osy x v jednom bodě. A když diskriminant je záporný, tak nemám žádné reálné řešení. Jo? Já tady napíšu řešení v R. Jo?
protože možná, že si budeme do budoucna povídat o tom, že se dají odmocňovat i záporná čísla, pokud zavedeme nějakou komplexní jednotku. Jo, ale to se do toho teď nechci motat. V reálných číslech, když diskriminant je záporný, tak nemám žádné řešení. Super. A jak se tohle dá teda aplikovat na řešení nerovnice? Já si tady tyhle ty malůvky smáznu. Výborně. Hezky se mi to tady rozmazávám. Tak. No, já to dělám úplně jednoduše. Já prostě vyřeším tuhle kvadratickou rovnici. To znamená, budu řešit x na druhou minus x minus 12 rovná se 0. Najdu ty průsečíky. Mohl bych to udělat přes diskriminant, já to udělám rozkladem. X minus 3, ne, x plus 3 krát x minus 4 rovná se 0. 3 krát minus 4 je minus 12, 3 minus 4 je minus 1. To znamená, že x1 je minus 3 a x2 je 4. A já teď jenom mám průsečíky té kvadratické funkce s tou osou x, jsou to body minus 3 a 4. Kouknu se na tu kvadratickou funkci, vidím, že má u x na druhou kladné znaménko, tudíž je otevřená nahoru, a tudíž si tady klidně můžu takhle schematicky nakreslit nějak ten její graf. Jo? A teď už v podstatě jenom vykoukám to řešení. Vykoukám ho z toho grafu. Jak to udělám? No, mám hledat řešení nerovnice x na druhou minus x minus 12 je větší nebo rovno 0. To znamená, hledám ta x, pro které tato parabola je větší než 0. Je kladná, nabývá kladných hodnot. Tak které části té paraboly jsou kladné? No, tato a tato. Jsme nad osou x, nabýváme kladných hodnot. Naopak, tahle část té paraboly je záporná. A kterým to odpovídá xům? No, tahle kladná část paraboly odpovídá těmto xům. A tahle část té paraboly odpovídá těmto xům. Takže můžu psát řešení. X je elementem minus nekonečno až minus 3. Minus nekonečno až minus 3. A teďko, ta trojka tam bude nebo nebude? No, když x bude minus 3, tak hodnota té funkce je 0 a my tady zase máme tu 0 povolenou, čili minus trojka tam patřit bude. A já si to tady odmažu. Sjednoceno s intervalem 4 až nekonečno. Hotovo.